Kluci, chtěl bych vám poděkovat za nádherné výkony, nádherné góly a spoustu napětí, která tady dneska byla dopoledne na turnaji. Všichni jste bojovali, co jste mi líbilo a doufám, že když příště přijdete na hřiště, tak to se tam bude zase jak dneska. Nejprve vyhlásíme individuální a pak se dostaneme k cenám týmovým. Takže cenu za nejlepšího střelce získal Lukáš Koukal z Prostějova. Nejlepší brankářem byl brankář Ratiboře Marek Nogol. Nejlepším hráčem turnaje byl vyhlášen hráč Zašové Robert Koňazík. A teďka půjdeme na ceny týmové. Na čtvrtém místě se umístil tým Zašové. Vždycky chodíme po dvou, jeden vezme slova, druhý vezme tašku. Na třetím místě se po bojovném výkonu umístil kvalitní tým Ratiboře. Na druhém místě skončilo mužstvo, které přijelo z velké dálky a na to, jak muselo prožít cestu, tak prodalo velmi kvalitní výkon, za který děkujeme, a je to mužstvo Prostějova. A na prvním místě skončilo mužstvo, které už vypadalo, že nepřijede. Nakonec pozbíralo nějaké síly dohromady, posílené jedním vynikajícím hráčem z Hržova, Valašské Meziříčí. Tak, kluci, doufám, že se vám to líbilo. Proto než začnete brát kluci sladkostí, tak si jednou zavřeme. Fotbalu zdar. Ahoj, ještě jednou fotbalu zdar. Ahoj a příště zase